Čau lidi, já jsem Egdenusko a v tomhle videu vám řeknu informace o tom, co mám teď v plánu se svým kanálem. Před začátkem prázdnin jsem dělal video, co mám v plánu s tímhle kanálem o prázdninách. A že nevím, jestli budu s natáčením pokračovat i dál při školním roce. A já jsem se rozhodl, že ano, budu. Jen nebudu vycházet videa v sobotu, ale v neděli, abych měl před vydáním nějakého videa ještě jeden volný den na to video dostříhat nebo nahrát na YouTube. Samozřejmě stále platí, že někdy třeba vyjdou dvě videa za týden a někdy naopak video vůbec nevyjde. Zrovna hned druhou neděli při školním roce, neboli třetí neděli v září, neboli 17.9. video nejspíš nevyjde. Ještě to ale není 100%, protože video možná předtočím. To je asi všechno, co jsem vám chtěl říct, takže lajkujte, komentujte, sdílejte, odebírejte a čau.